všem, kteří sledujete naše videa. Dnes se setkáváme u velmi zvláštního speciálu přímo na výstavišti v Kolíně nad Rýnem, kde probíhá veletrh Net Arbeit und Hobby, na který se za chvíli půjdeme společně podívat. Počasí tady venku nám vůbec nepřeje, letos je v Kolíně velká zima, prší a doufám, že vevnitř bude lépe. Nacházíme se ve vestibulu výstaviště, kde vždycky probíhá taková výstava, která je již tradičně velice crazy. Jsou zde představovány jednotlivé pletařské techniky a stejné je to i dnes. Můžeme tady vidět takové opravdu pestré gobelíny a koberečky, plédy, deky a podobně. Jako první nás dnes čeká schůzka u firmy Knitting Fever. Je to vlastně firma, která zastupuje značky jako je Noro, Like, Elare a podobně. A jenom teď takové krátké představení tady té vstupní části. Díváme se teď na kolekci firmy Like, která vyrábí krásné dřevěné jehlice v různých variantách. Tady vidíme i navíječ na klubička, ten je naprosto úžasný. Některé ty jehlice jsou v krásně barevných nových obalech. Tohle už je kolekce Noro, která je charakteristická strukturou svých přízí. Vypadají úžasně, ta barevnost je naprosto bombastická. Vidíme tady krásný vypletaný svetřík. Tady se díváme na klubička nové příze od Louise Harding, která bude k dispozici na podzim letošního roku. Je to takový krásný, jemňoučký tweed. Měla jsem ho před chvíličkou v ruce. Úžasné složení a úžasná měkkost a jemnost, takže u Louise Harding se máme určitě na co těšit. Tady se díváme teď na stánek firmy Maneras. To jsou krásné ručně barvené příze, které pochází ze Spojených států. V podzimní nabídce se objeví zase spoustu nových krásných barev. Nejpopulárnější u nás na e-shopu se stala příze Varefood, která bude mít opravdu mnoho a mnoho nových odstínů. Takže i tady v té kolekci najdete spoustu novinek. Jinak tenhle stánek je spojený ještě s nabídkou firmy Lotus, což jsou čínské příze. Tady jsme objevili nádhernou novou přízi jak, 100% jak, úžasně měkoučká, krásná kvalita, kterou určitě zařadíme také do nabídky. Teď stojíme před stánkem firmy Lank Yarns, která má dvě strany letos. Tahle část, kde se nacházíme teď, je úžasně crazy a plná barev. A za chviličku si ukážeme i tu další část nabídky. Z druhé strany tam vede takový ten klasický elegantní styl. Jinak stánek firmy Lank patří každoročně k těm největším tady na veletrhu. Tady to prostě žije, když se podíváme do toho zázemí, tak to je takový včelí úl, kde je vždycky spoustu schůzek, spoustu pracovních setkání. My máme za chviličku také vlastně schůzku s panem ředitelem německé sekce Langa,
který nám bude prezentovat novinky a seznámí nás vlastně s novou kolekcí na příští sezónu. Tady jsme ještě stále u té části barev, u toho crazy stylu, o kterém jsem před chviličkou mluvila, a půjdeme postupně dál, kde si ukážeme další modely v té přední části. Teď se díváme už na modely trošku klasičtějšího stylu. Mě osobně u Langa vždycky oslovují takové modely, jako je třeba tenhle svetřík, na který se teď díváme, které jsou velice důmyslné, velice nadčasové. Ty střihy z mé zkušenosti úplně úžasně sedí, jsou perfektně propracované a můžete je nosit léta bez nějakých problémů, pokud je upletete z krásné příze, kterou samozřejmě Lang nabízí, protože tady je vždycky základ té nabídky kvalita. Ještě taková zajímavost, kterou Lang v poslední době nabízí, to jsou tyhle příze pro ruční barvení, které mohou využít ty z vás, ty kreativnější z vás, které vlastně se zabývají ručním barvením přízí. Jsou to zase velice pěkné kvality, které jsou k dispozici. Teď už jsme na druhé straně expozice Lang Yarns, kde jsou ty sofistikovanější modely, sofistikovanější část expozice, o tom jsem mluvila na úvodu. Jsou tady modely v takovém klasickém duchu, které jsou také velice zajímavé. Převládá tady v té kolekci taková zemitá barevnost, to znamená béžové, rezavé odstíny. Je tady zase krásný svetřík, který je velice důmyslně upletený, důmyslně zhotovený. Jednoduchý styl, naprosto nadčasový. Jsou tady i krásné pánské modely, když se posuneme dál. I ty bývají často součástí nabídky Lang Yarns. A jsou tady krásné svetříky v odstínu vínové, červené a bordeaux, které vypadají taky velice hezky. Díváme na jednu z novinek letošní kolekce a krásné duhové barvy na modelech Lang Yarns. A opět další barvy, které provází letos kolekci Langa. Úžasný je svetřík, který je upletený do vespa, která je nahoře. Jak vidíte nahoře, a je upletená z jednotlivých odstínů mohéru, krásně propojená. Tady už se díváme na vstup do expozice firmy Lana Grossa, která je vlastně druhým z našich hlavních dodavatelů. Jsou tady mimo samozřejmě pletených modelů také krásné bytové doplňky. Tohle úžasné křeslo s pleteným potahem je strašně zajímavé. Jsou tady krásné pletené polštáře. Dokonce stínidlo lampy, které je vytvořené z jednotlivých vláken. Tady u Lana Grossi je velice sledovaným a velice kupovaným časopis Filaty Home, který je právě prezentovaný v této části expozice. I u nás se tento časopis těší velké oblibě. Letošní nabídka modelů, letošní nabídka kolekce Lana Grossi vypadá velice zajímavě, velice pěkně.
je tady zase spoustu klasických modelů. Ale je tady také spoustu barev, takže letošní podzim, zima bude určitě hodně, hodně barevný, ať už v kolekci Lang nebo v kolekci Lana Grossa. Takže na své si přijdou určitě i všichni, kteří milují barevné úplaty, hodně barevné úplaty. Stejně jako u Langa, tak i u Lana Grossi je velice živo vždycky a je tady spoustu lidí kolem. Takže je poměrně těžké se někdy protlačit k těm jednotlivým modelům. Zaujal mě třeba tenhle plet nebo pončo přehoz, který se dá nosit buď jako štola nebo jako pončo. Ten je moc zajímavý, tohle je taky hezký svetřík. A tenhle jednoduchý kabátek s kapsičkami je také velice pěkný, je sladěný vlastně tón v tónu s tím pleteným topem. Tady další modely Lana Grossa, které jsou taky opravdu zajímavě propracované. Tohle je moc hezká kombinace černé, bílé, taková kontrastní kombinace od stínů, která vypadá hodně dobře. Krásný pletený šátek, zajímavý pletený šátek. A samozřejmě zase i barvy, o kterých jsme mluvili, že budou určitě v nadcházející sezóně hodně dominovat v kolekcích obou našich hlavních velkých dodavatelů. A ještě jedna ukázka od Lana Grossi a důkaz toho, že letošní podzim a zima bude opravdu hodně, hodně barevná. Tady ještě ukázka posledních barevných modelů. A podíváme se na další modely kolekce. To už je takový klasičtější styl. Je tady krásný pánský svetr. I pánské modely, pánské speciály jsou u Lana Grossi velice oblíbenými časopisy. Speciály s pánskými modely. Přijdeme ještě kousek dál. Tady je velice zajímavé pončo nebo přehoz štola. Hezké barevnosti. Svetřík, který je sladěný tón v tónu. Lana Grossa má moc hezkou barevnost svých přízí. Dají se nádherně kombinovat ty jednotlivé odstíny. Hodně dobře se ladí barvy tady v té jejich kolekci. Další kabátky. Taky velice jednoduchý styl, krásný, zajímavý nadčasový design. Tohle je pohled do expozice firmy Nitro. Mají tady krásně uvedený ten vstupní prostor, hezky zajímavě řešený. Jinak Nitro vyrábí už dlouhou řadu LED šroubovací jehlice, vyměnitelné šroubovací jehlice, které nabízíme také u nás na shopu, i když hlavně prostřednictvím firmy Lana Grossa, která si ten sortiment vlastně jehlic nechává pro sebe u nich vyrábět a přebalovat pod svou značkou. Firma Nitro nabízí nově také ručně barvenou kolekci přízí. Tady mají krásně zpracovaný takový úvodní vstupní panel, kde jsou vidět všechny odstíny těch ručně barvených kvalit. A když se podíváme dovnitř, tak tam jsou ta jednotlivá přadena vystavená. Tady vidíme
zajímavé odstíny, zajímavá barevnost, ale těch ručních přízí je tak nepřeberné množství. Nicméně každá ta firma má svoji specifickou barevnost, svůj specifický styl barvení, takže samozřejmě, kdo má rád tyhle materiály, tak určitě najde svého favorita. Tohle je nabídka dánské firmy Mood, kterou máme také docela nedávno zařazenou do naší nabídky. Díváte se na jejich krásné tašky a doplňkový sortiment, jako jsou pouzdra a nebo různé bytové doplňky. Tahle firma vyrábí všechny své produkty z velmi kvalitní kůže. Všechny výrobky jsou k dispozici ve dvou odstínech a to je krásná koněková a černá. Takže ty doplňky třeba do bytu se dají spolu báječně kombinovat. Všechny ty taštičky se dají využít také jako kabelky, což je strašně zajímavé a určitě je to skvělý nápad. Tohle je strašně krásná taška z nabídky firmy Mood. Tady za ní je Lofoten XL, taková objemná cestovní taška. Zase další z variabilních doplňků, které tahle značka nabízí. Vidíte, že některé ty doplňky tašky jsou strašně důmyslně dělané a důmyslně provedené. Krásný batoh kožený, další krásná taška. Pohled do expozice firmy Ady. My Ady prodáváme na našem shopu, ale prodáváme vlastně produkty, které nabízí firma Lang. Opět od Ady si je nechává pro sebe vyrábět a přebalovat, stejně jako je tomu v případě Lana Grossi a firmy Knitpro. Takže celý sortiment, který nabízíme Ady produktů, tak vlastně je zároveň vyrobený pro Lang Yarns. Tady je důkaz té kolekce pro Lang Yarns. Ale jedná se samozřejmě v tomto případě o originální výrobky firmy Ady, které jsou plně kompatibilní i s těmi klasickými Ady jehlicemi, Ady lanky, které byste koupili kdekoliv jinde. Ady mlýnky, ty už jsou na trhu několik let, možná desítku let a stále jsou velmi populární. A taková zajímavá dekorace uprostřed expozice Ady. Expozice firmy Jim Knopf, která nabízí nepřeberné množství různých knoflíků, plstěných ozdob, spínadel, opravdu krásné kousky. Tady třeba knoflíky, které jsou vyrobené z víček od lahví. Taková zajímavost. Krásné patenty. Stěné ozdoby. A samozřejmě celou řadu naprosto originálních knoflíků.
Chtěla bych je do nabídky úplně všechny, ale bohužel se to nedá realizovat. Takže se snažíme čas od času tu naši nabídku doplňovat. Je opravdu radost se na ty knoflíčky tady koukat. Většinou firma využívá přírodní materiály, jako jsou mušle, rahovina, ale některé knoflíky jsou také vyráběné z kovu. Jsou samozřejmě vyráběné i z pryskyřice nebo kokosu, ale jedná se opravdu o naprosto unikátní záležitost. Jak sami můžete vidět tady. Tady už jsme v části, kde jsou spínadla, opět využití kvíček od lahví. A spínadla jsou taky naprosto originální. Tyhle velké spony jsou moc krásné. Úžasné pervaťové knoflíky. Ty pervaťové knoflíky jsou k dispozici strašně moc odstínek a velikostech a jsou krásným doplňkem pletených věcí. Takové úžasné vybarvené knoflíčky s různými drobnými motivy. Teď stojíme před expozicí firmy Kaťa, která vyrábí jak příze, tak v poslední době i látky. Ta kolekce je letos hodně barevná, i když v takovém trošku jiném stylu, jiném duchu, než jsem byla zvyklá v minulých letech. A přiznám se, že Kaťa pro mě trošku ztratila na atraktivnosti tím, že už nemá takový ten svůj jižanský nápaditý styl, jako v minulých sezónách. Nicméně jsou tady příze, které jsou zajímavé a které určitě stojí za to je zařadit do nabídky, ale myslím si, že s tou kolekcí v takové šířce, jako jsme je nabízeli dál, už se setkávat nebudeme. Kaťa i letos má modely z takové stálice a tou je příze Astéka a samozřejmě další její varianty. Ty jsou vždycky velmi zajímavé, ta barevnost této příze se obměňuje každý rok, což je určitě skvělé. A jinak, co se týče dalších přízí, tak mě tady zaujala třeba tahle příze, která se jmenuje Punk. Je na dotek velmi příjemná, je taková strukturní, má v sobě nerovnosti, má v sobě melírované části a je svým způsobem taková crazy, ale přitom vypadá velice hezky, velice dobře. Díváme se teď na klubička řady Koncept od firmy Kaťa. To je taková elegantnější část té nabídky. Jsou tady z mého pohledu velmi zajímavé, pěkné materiály, ale vzhledem k tomu, že Kaťa v posledních letech vlastně zvýšila cenu přízí, tak se přiznám, že často dám přednost třeba nabídce Lana Grossa, která nabízí příze v lepší kvalitě a s přijatelnějšími cenami. Tady na veletrhu v Kolíně nad Rýnem je samozřejmě celá řada vystavovatelů. Ten výstavní prostor je obrovský. Nabízí se tady příze, doplňkový sortiment, látky. I ta kvalitativní úroveň těch jednotlivých výrobců je samozřejmě různá. Já se
nemám prostor věnovat absolutně všemu a ani to není cíl téhle reportáže, takže teď bych se s vámi chtěla podělit o nějaké zajímavosti, které mě tady při prohlídce veletrhu zaujaly. Spíš to budou jednotlivé dílčí věci, jako je třeba tahle krásná háčkovaná kabelka v expozici firmy MES a zajímavá háčkovaná šála. Tohle je také krásná vestička, na kterou se díváme, a strašně moc mě zaujala tahle dřevěná ovečka, která tady dokresluje expozici firmy MES. I tohle je veletrh, není to část žádné expozice, ale je to taková výstavka jednotlivých čtverců modulů a zajímavé autíčko, takže i takovéhle věci se tady vyskytují v těch doplňkových expozicích, doplňkových výstavních prostorech. Tady zase zajímavá expozice, která má tady vystavené různé bytové doplňky. My tenhle sortiment nenabízíme, ale samozřejmě má spoustu svých obdivovatelů, svých nadšenců. A je určitě zajímavé se na takové věci podívat. Tak tohle je bezvadný nápad na to, jak využít zbytky. Pokud máte hodně zbytků, tak si můžete pohrát s něčím takovým a zároveň zateplit třeba jednu stěnu v pokoji. Tady se díváme na zajímavý model, který je pletený z jednotlivých modulů pospojovaných k sobě. Je to model z expozice firmy Langendorf a Keller, což je německá velkoobchodní firma, která prodává především doplňkový sortiment, ale i nějaké pletařské zboží. Zastupuje třeba firmu Opal a má také v nabídce svoji vlastní značku, která se jmenuje Prolana. Jednoduché pončo, které je doplněné v dolní části třásněmi, a je to důkaz toho, že když máte zajímavou přízi, tak stačí opravdu jednoduchý střih, jednoduchý vzor, aby ten model byl zajímavý a pěkný. Tohle je úžasný nápad vlastně na šálu, na šátek. Je to kolekce firmy Ito. Vlastně šál z modulů, pletený z modulů, které jsou ještě vypletané barevně, a vypadá to v tom celkovém efektu naprosto úžasně. V dnešní reportáži z veletrhu jsem se vám snažila přiblížit hlavně kolekci našich partnerů, našich velkých dodavatelů, ale i dalších firem, které v nabídce našeho e-shopu najdete. Také zajímavosti, nebo několik zajímavostí, které mě po cestě veletrhem zaujaly. Dalo by se tady strávit ještě spoustu hodin času, protože ta nabídka je obrovská. Nelze v reportáži samozřejmě postihnout všechno, ale přesto doufám, že se vám ta dnešní reportáž líbila a byla pro vás přínosná.